Slyme, ty mi to normálně ne. Mám měl problém dostat kolo na tu větev. Takže byste šel do kapu toho kulu, ne? To je spadla ta prdel. Potenciál, no, vůbec. A nebo vypadá jako, že padne kolo a ne, no. Nezmůžeš se na nic už. Tam pár takhle vyhodí to kolo. Ne, už je to. Já už jedu pryč. To by postalo pryč, ale... A já jsem měl luxus, ne? To je luxus. Co
Jako super, že ty hraxy fungují na tom mokrém asi nejde. Thank you.
musíš si to zasloužit. Tyhle to jsme měli ale poslední, ne? To jsme vylezli z auta, tak jsme byli v té Praze. Jsme vylezli z auta a tam hned to skála. To je fakt jako pěkná. Skoro by to pak skončilo, bylo dosáhlo. To na kola trail pěkný, ale... Jako překvapilo na to, že originály k tomu dávají fakt malinký kola. To je 105 nebo něco. Ty ve dál na 120. Já úplně na Ecto jsem dal 120 rozšířený a drhlo mi to jako kráva. Když jsem hned řezat. Tady je vůbec jiný než krávný. Jo, tady si právě užíváš text, tak krloutí užíváš, ale to je mnoho. No, jako jde terénu, nerad jezdím rychle.
Mám se ti uhnout taky, ať nemáš šanci, ty vole to. Dobrou stranu. A jsem pustil, když tam bylo dostý nic. Tam máš taky stopoplacek jako hrondol. No ale to je normálně. Jo, vidím tu půl tam. Tak, jak se začne tučit, tyhle, jak to úplně nefunguje. Ale s tím hledám to začít prvnou fotku, tyhle.